Takže jdeme na to, boys. Nová hra. Obtížnost. Tohle je teď samozřejmě velice, velice zásadní rozhodnutí. Easy, ne, normál. Brutální animáci, který ohrožují humanity a testují tvoji sílu. First person střílečky doporučený. Jsou dobře ozbrojený. Ride the Thunder. Pro veterán Halo hráče. No ale já nejsem, ty vole, veterán Halo hráč, jo. Legendary, utíkej, malý démone. Doporučeno pro fanoušky Jekyll Sniperů. Jekyll Snipery jsou ty extrémně otravný animáci, že jo? Heroic podle mě úplně v pohodě stačí. Je to moje první Halo single hra, takže... Proč je odpočet i u singlu, jak kdyby to byl mulťák? Hele, dneska nepřijde Viktor do chatu, takže mě nebude hejtit za obtížnost a nebude mě backseatovat to Halo, že bychom měli být v klid. Proč se jmenuji i v singlu Brutal Darkblade? Hail to the king, baby. Vlastně to jsem si nezasloužil. Dvěstě IQ. OK. Show Daddy how big you are. Can you sing? So big. So big. Good. And can you sing? Mary had a... Good singing. How about
about I miss you? I miss you. And I love you. I love you, Daddy. Good. And can you say, I can't wait to see you again. I can't wait to see you again. Okay, now say bye-bye. Bye-bye. To je Forsen a tohle je poslední nahraná zpráva od Niny. UNSC Pelican Echo 216. Can you hear me? This is UNSC. Že když si někdo kdokoliv bude říkat Master Chiefovi Mr. Chef, tak ho fakt zadusím. Auto shut down. Triggering survival mode. I'm going to try to override. Okay. If you can hear me in there, I hope you're ready. Please don't die. Please. Jsem back, baby. Yes! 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 We're going home! Oh. Welcome back, Chief. I rerouted what little power I had into your suit. I'm seeing a fault on the calibration matrix. At least I think it's a calibration matrix. Okay, follow the light. Uh-huh. Look up. Okay. Now let's look down. Teď kdybych se podíval dolů a měl tam stažený kalhoty a řekl bych, že mě načapal jako v hele vole, kdo tu vaří. And now lift. Your visor feed and motor function seem to be operational. But it looks like there's a problem with the servos in your hands. Try moving it. Stay calm. You've been out there a while. No, I saw something in here to check the diagnostics on your own. Oh, prázdný čip. Tam nebude Cortana už. AI not detected. Už není Cortana. Oh, easy there, big guy. You're not. Status report. Status report? What? There's something you need to see, Chief. Lost everything. There's nothing left for us here. I don't think we're here is. No. Not then. Not again. We need to run. I need a weapon. Weapon? This is all I've got. It's enough. Improvise. Close the door. Oh, the main batteries are shut down. We're stuck out here. Hmm.
you. It's enough. So I see. Hail to the king, baby. No. They're powering up his stasis beam. We can't escape. You work on the batteries. I'll buy us some time. To je docela baller intro. OK, skeny. Jo, to je na Y, to je jako v muťáčku. Momentiček, asi to akorát schovám náhled. OK. Pa, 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 pa. Pak když to ještě trošku switchnu nastavení. We shut it down, lads. Jak moc náhled jsou zbraně? To je pěkně potichu, a to je asi kvůli dialogu. RIP. Dobrý. Tak, puška. Plazma pistolka, tady ta je mnohem lepší, ta základní, ta je absolutně výborná, i v mulťáčku. Grapple shot, to je novinka. Whee! Jedeme nahoru, já se chci nechat svíst. Proč zní tyhle ty borci jako Pixar postavičky? No já je slamnu. Got him. My boy, jít, dík za 11, děkuju. The demon is alive! Eliminate! Mr. Chef přišel vyhladit celou rasu. To by šlo, jsi oproti dialogům ve hře na hlas? Mangler. To je revolver, ale brokovnice. Nice, to si vezmu, to by mohlo být cool. FOV nejde zvýšit? Jo, jde. Smork. Ty dveře jdou otevřít i normálně, ty hovado, tu jak je naspeedovaný. Takový basic NMAK, ty vole, tady. A má taký krásný intro. Skeníček. That hologram. It's Atriox. He led the attack on the Infinity. He was looking for something. Připomíná mi to Dooma. No, seš na vesmírné stanici, máš pistoli a seš v zeleném armoru. Hele, Needler, toho znám. Ty vole, to je klasika. It's a classic. Ammo bedny. Doplnit kinetickou munici, tady do tohohle. A tohle je plazma, ale do tohohle není plazma, do tohohle je taky kinetická. To je iconic, takzvaně. Nedává se takový damage, musíš hlídat, jaký typ munice používáš. Energetický jsou dobrý na štíty, když nemáš štíty, jak jsou lepší tyhle klasický. Asi nechám tu brokovnici, to mi zní líp. Paráda. Můžu se přichytit tím hákem na borce. Jo, tak to by šlo. A tohle to jde taky házet, ne? Jo. No dobré, ale kde je ta nová hot, ta umělá inteligence? Kde je moje nová asistentka? Bežní, to nemá smysl hrát. Ježiši, půzní karabina. Grapple shot? Jsme na druhé straně, easy. Dead. Ty si hoši mají štíty, ale... s touhle puškou pohodím, dá.
když ji nepřehřeju. O kurva. Vyšlo. Co to by bouchlo? To kanister? Či to není Samsung asistent? A kurva. Kde je? On je ve mně! Wow. Hele, velký kluku, jo. Pozor, ty vole. Na tohle to musí být povolení. Vždycky se aktivuje výtah a bude cutscéna jako z Duma 2.16. I am willing to take full responsibility for the horrible events of the last 24 hours, but... We could be the only two humans left alive out here. Then there's still hope. Počkej. Chiefe, jestli jsme jediný dva naživu. Muži. Jsme oba dva muži. Jak přesně je tady ještě furt naděje, jestli jsme jediný dva naživu? Plazma pistole. Granáty. Moje oblíbené. Wow, nějakých tady přišlo víc. Počkej, to jde chargenout, ne? Teda, ale urve mi tu ruku. Kurva. Tadyhle je automatická regenerace štítů a HPček, tak funguje i multiák, jak to vždycky bylo v Halo. Teda aspoň co já vím. To jako to, že tady to. Tahle ta regenerace, že si musíš lídat shield, tak to. To je... It's a classic, takzvaně. I know this one. Nechtěný nik z 15 tisíců, děkuju. Chtěl bych být víc než jen přítel tvůj? Jo, to říkal, to teďko naznačil ten Master Chief, tady tomu borcovi, co ho zachránil taky. V jedničce byly health packy. No a jednička je stará. Kam mám jít? Aha. Ta umělá inteligence to vyřeší. Chat, nemůžete vsunout penis do umělé inteligence, okej? Okay? Kolikrát vám to mám kurva vysvětlovat u týhle hry? I když mě je jasný, že jakmile ji uvidíte, tak... Mě je jasný, že jakmile ji uvidíte, tak to stejně nad tím budete přemýšlet. To Soda říkal taky? To je, ne asi, tohle to zní přesně jako téma na průměrný Soda Popin stream. Ty beše jsou pěkně silný v mulťáčku. Tady na tyhle ty malý blbečky, jo. Na větší už to je problém. Co je, hoši? Zkusíme tyhle nady. Ty vole, to jsou nějaký šrapnelový. Cool. Mají tam místo na palici, přes ten shield. Jasné. Tou kotvou si můžeš přidáhnout zbraně. Nice. Jo, to jsem vlastně viděl, že to někdo dělal, že si můžeš kotvou přitáhnout zbraň, když někde leží. Nice! Co cool mechanika. Proč tam bylo vent? Tak to je první ryb. Proč tady byl doslova command na zmáčkni E pro vent? Kde to bylo? Tady se to fakt zobrazilo. To je možná asi, že... Ne, to není, že ty vlezeš do venty, to je, že ventneš tu pulzní pušku, protože ona se přehřejvá, ne? To bude ono, to je místo reloadu. Tyhle se jsem chtěl zkusit. Kurva! Moment. Vyleze dozad. Pšt. Teď zahraju play roku, jo? Chat, sledujte. Aha, to není. Playle je. Easy. Tohle je tak old school FPS hratelnost normálně, že mi přijde, kdybych hrál něco jako Quake 2, ty vole, kterýho jsme hráli tady s ten Rockstar TX-kem. Což byl absolutní baller. Že tady to je fakt jako takový staromilský. V tom, že jako v klasický střílečce by už teďko tady museli být minimálně 4 postavy, které by nám řekly, jaký mají gender a jak se cítí. A že jsme v nějaký okupovaný zemi.
si vzít tohle. Ale jenom na špatnou stranu. To ještě přijde. Aha. Do prdele. Ty smrdi jsou pěkně otravný. Tak tam máš D-Tech? Není tam D-Tech, chat, tedy lůžil, no. Aha, dobrý. Ho. A teď tady nikdo nebude na potvoru, ne? Meet the Heavy. Ne, Kassena mi to určitě vezme. ...s umělými vylepšeními, tak ho vlastně sekáš do umělé inteligence. Atriox, hear these words. Even from beyond this life, your will is served. Your forces occupy the ring. Within hours, it will be under our control. Humanity will cower before your legacy. They will burn. Their praise and defiance will be all but a memory. We have a new problem. We need to get out of here. I'm working on it. I am. Work faster. A bit of a problem. Ono mi to fakt vzalo tu útočnou... ono mi to fakt vzalo tu mrchu. No, já potřebuji nějakou energetickou zbraň, když mají ty shieldy. Dobré, no, cutscéna mě epicky potrolila. Špekou ne, díky za 49, děkuju. To je zajímavá úvaha, ale myslím, že se nehodí na sponzorovaný stream. Už prosím, nikdy neposílej žádný dono. Musíme jít dolů. Proč Master Chief mluví jako teenager, co forsuje hrubší hlas? Podle mě, Pepane, si jenom projektuješ sám sebe na něj. Vole, co to? Tyhle ty chlapci ale mají docela ránu, kámo, na tu hardinu obtížnost. Jde to sem? Kdo to je? Počkej, kde to jsem? Tady ten cápek je nějaký rychlejší a má červený blaster. Tady, vyhul. Dobrý, sejmul jsem ho. Voda. Podle loru jsou všichni Spartani teenagerové. Aha. Takže mi chci říct, že Pepan má nevědoucně vlastně pravdu a zvítězil. Konec, no. Tak to je konec, zase vyhrál. Pohodička. Headshoty tady lítaj. Tak, hlavní panel. Výborně. Žádný paprsek smrti pro tebe. Ty vole. Neříkej mi, že tady bude hackovací mini... Tak jako teď už opravdu mám jako flashbacky na toho Dooma, ty vole. I'm gonna. To je Doom reference. Všechno je Doom reference. Ty vole, nemám náboje už do té jisté pušky. Co to je? To je audiology tady jsou. Wow! Tak to si myslím, že asi jako úplně nebude pro mě. Znič cooling manifolds. A kde jsou? Ha?
U! Chat, nevidíte někde chladící cívky? Ne, opravdu, kde jsou? Ne, nemůžu najít. Tohle je ono, už to vidím. Ten audiolog se automaticky přehrává, takový miluju. A kompletně přehluší tu hru. Jo, to já vždycky mám rád, když omylem sebereš audiolog. Do prdele, tady umřu teď. A ten reload toho štítu je docela rychlej, myslím si, že je rychlejší jak v mulťáku, jak to není tak zlý. Ještě jeden nahoře, moment. To mě nemůže trefit, hehehe. Už to nejde zní, no dobrý. Get ready, my brother from another mother. Moment. Musím to jak tady epicky vylítnu bez toho, abych použil schody. Schody jsou pro losery. Enemies nearby? Jaj. Jaj, vyřeším. Vypadá to jako Doom? Ano, já to chápu, chat. Doslova nikdy jste nehráli nebo neviděli Halo. Vypadá to jako Doom, protože jste se narodili v roce doslova 2009. Já to chápu. Já to chápu. Příště přijde borec a zajebe, že Master Chief už je Ice ve Fortniteu. A nebo když hrajou Resident Evil 2, tak borci napíšou, ty vole, to je mapa z Dead by Daylight. Report. The Spartan. No. Something better. The Master Chief returns. We thought you dead, tossed into the void, and here you stand. Humans call you their savior, covenant, demon, the banished, prey. Destroy this craft if you must, it matters not. Will hunt you down, pursue you wherever you run. Who is that? Do you know him? Samozřejmě to, že tohle je nová hra, která dneska vyšla, což znamená, že každý pleb v chatu povinně musí napsat, jakou kombinaci předchozích her mu to připomíná. Uvedu příklad, jo? Vyjde nová hra a jsou v ní zasněžené hory. Je to Skyrim. Je to Titanfall 2? Je, protože ty máš kotvu. Takovouhle. Oh. Slide. Jsou hovada odolný. Kluci, kam jdete? To pálí, podlaha je láva. He's cheating! Valid rán. Já jsem sem spadl. Dobrý. Call of Duty už je zase v budoucnosti, no mně je zlé. Mně se líbí, jak si doslova nikdo nepamatuje, že vyšel Vanguard.
O můj bože. Čus. Even the banished seem freed. We are running out of time. The batteries. Charging slowly. I don't know. It's gonna be close. Too close. Wow, teď mě to trošku vyhodilo. Kam mám jít? Ok, tohle není sranda, nevím kam mám jít. Ha? To trefím. Už vás vidím, kucí. Okay, so 90 seconds to full charge. I hope this place holds together that long. Charge faster. Ty vole, teď jsem dostal tady ryb. Dobrý, žiju. Jsem zase tam, kde jsme začali. Ten Master Chief nemá žádný chill. Chief, you still with me? I'm here. Hail to okay. Give me a second. I'm coming to get you. Welcome back, Chief. Okay, let's get out of here. Proč tam byl Objective Retrieve Weapon? Oh my gosh, okay. UNSC Infinity. UNSC Infinity. Class. Supercarrier. Crew size. 7,150. Not found. Near field perimeter scan. 1,986 UNSC tags detected. Status. Deceased. The Master Chief lives? Atriox assured us of his death! Are you not angered? No. I feel invigorated. You promised us revenge, superiority, renewal! He threatens everything! Do you question my leadership? Atriox's vision! Atriox is dead! It's his fault that we are stuck here. The banished will never bow to anyone again. Not the Covenant. Not the Prophets. Not this ring will be operational. Please. There. You will have your revenge. Blade Master. Falls. Do prdele, on mi ukradl jméno. I want to know everything about him.
Master. Accept. Encrypted message found. Read. Attempting decryption. Decryption failed. Locate message source. Triangulation in progress. Triangulation in progress. We're done, right, Chief? If we stay out here any longer, they're gonna come back. They'll find us, and they'll kill us. What is it you're searching for? Match found. Signal located. Waypoint uploaded. There's nothing there. You're looking in the wrong direction. We need to go home. Plot the waypoint. Requesting manual flight control override. Do it. Autopilot engaged. Wait, what? Are you kidding me? Why would we go down there? The Banished plan to wipe us out. All of us. And what? You think we can stop them on our own? I told you. We lost. We need help. Not heroics. No. We do our duty. Protect humanity, whatever the cost. I can't be the only. Entering atmosphere. Autopilot disengaging in 5. We have a new mission, soldier. 4. What is it? What's down there? 3. A weapon. 2. A weapon? 1. How many guns do you need? What is wrong with you? Remind me to never pick up a Spartan. This is a terrible idea. They're coming for us. All of them. Kámo, modi chtějí mod výplatu a ty samý modi tady nechají borce zaspamovat 15 různých emoji. Nevím, no, jako. Jdeme si pro weapon. Co? Ok, dobré, tak jako kurva takhle daleko nedojdu, že? To co mě dalo jedničku? Incoming, all directions. It's not safe. Pull back. Okay, okay. Omlouvám se, byl jsem si pro pití, budu používat bažanta. By si měl, Jaroslave. Heads up, lots of banished craft heading your way. Jak je to vždycky odpálí kuky. Wow, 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 wow. To je on čo, odjebat helmu, pak už je to pohodin dá. Tak, někde tady dole by měla být nějaká nová sličná náhrada za mojí Cortanu. Doufám, že ji tady najdu. Nějaká speciální zbraň tam je, něco jako BFG. Jo, BFG. A přesně taková zbraň tam bude. On přesně myslí něco, z čeho se bude střílet. Ty vole, hodlá umřít? Kurva, z té jistě úplně není úplně ončo. Be careful. They're still coming. You really pissed them off back there. Proskipuje nemáky a jdi rovnou k té AI waifu. Prosím tě, Jaroslave, jako... Tohle je sponzorovaný stream, drž svoje emoce na úzdě. And broken. Very, very broken. I need to move. There are banished ships. Everywhere. Ty kanistry jsou super. A? Počkej, to je pod tohle je pod proudem. Chat, až najdu weapon, tak zakazuju jistý emoji v chatu, protože tohle je sponzorovaný stream. OK, takže jsou nějaký pravidla. Máte jasný zákaz se nechovat jako degeneráti.
Já jsem idiot, já vždycky vylítnu na místo, kde zrovna jsou ty barely. Tyvo, to jsem přežil jen tak teďko. To si největší majzla. To je cenzura. To není cenzura, to jsou bezpečnostní pokyny. Třu novou zbraň. Co je tohle? Disruptor. OK. Už to nic nedělá. Co dělá ten disruptor? Já to nechápu. Jak vždycky začnou utíkat s těma rukama nad hlavou. Oni, když umřou, tak občas házejí granát. To jsou ale děvky. To je jak martyrdom v kotku. To jsem nesnášel. Nula nábojů, tak to je docela na hovno. Jsem se mrtvej. Nechápu, na co moderátoři potřebují výplatu. Doslova sedí a občas kliknou myší. Ne, asi. Ty vole. Tady jako opravdový real náklad tady právě probíhá v chatu. Dobré, už mám náboje. 16.12. bude South Park Post COVID 2. Let's go. To se mě mělo odpálit? Ho, ho, ho. Kdybyste věděli, jak umřete. Čet, kdybyste věděli, jak a kdy umřete, co byste dělali? Umřel bych jinak a jinde. Terrible, ty vole. Excellent shit, díky za půl roku, Green Dray díky za 40, Danny díky za 8 měsíců, Gecko díky za 5, Rhyme díky za 50, děkuju ti. Jo, lej, teďko z něj vypadl granát, jsem to viděl. Poslal bych Dono minutu předtím. Ty vole, to je bůh. S tím to docela jde na tady tu druhou nejtěžší obtížnost. Jako občas chcípnu, ale když si hlídáš ty query, tak se to dá. No, 3% nábojů, super. A ty zbraně, já si nemůžu zvyknout na ty zbraně, co jsou v Halo, tedy to je... To jsou prostě takový, jako ty zbraně jsou klasický pro tu sérii, ale pro mě jsou tak zvláštní. I ty modely těch zbraní. Všichni jsou k ničemu. Všechny zbraně jsou tady k ničemu, Halo veteráni. Oh my god, yes! To je true Halo experience. Ty hlasy v mojí hlavě nemůžou přestat. Jak je zastavím? Frank, what is this? This is Forerunner, right? I've heard the stories, but man. To se tě nemůže schodit, aby si umřel, ne? Hail to the king, baby. Don't question. How do you know this isn't a trap? Co když je ta umělá inteligence trap? I hope this weapon of yours is worth the risk. I'm reading multiple enemy ships. Co když ve skutečnosti je to flap? It's been 6 months. Where have you been? Oh my god. Where is Cortana? The rogue AI known as Cortana is gone. She's been deleted. How? By you? Of course not. Did you hit your head or something? Don't you remember?
My instructions were to enter this installation, imitate Cortana, and lock her down for retrieval. Yours were to take her back to the Infinity for deletion. So if it wasn't you... Okay, then. There's something else. On successful deployment, my deletion routine was supposed to complete. Still here. Good. Good? My programming failed. I'm not supposed to be here. You need to delete me. No. No. I was created for one purpose, and that purpose is no longer needed. My mission is over. We have a new one. The Banished are planning to fire this ring. We need to make sure they don't. First of all, what's a Banished? Second, you may have noticed that a significant piece of this installation has been damaged, making that impossible. And third, to fire this ring, they would need an activation index. Cortana had the index. I had parts of it as well. Something stopped your deletion. We need to find out why. But this wasn't the mission. The mission's changed. They always do. Are you sure? Boing, skočila mi do zavařovačky. Chat, představte si, že byste mohli ženy přenášet úplně v klidu takhle v čipu. Did you do that? No, removing me triggered a response from the ring. I need you to understand. There's not much time. Pokémon. No jistě, Viktor přijde přesně na scénu. Kde si naberu novou Cortanu? That voice. It's Cortana's. No, it's not her. Just dust and echoes. What did you say? What? It's just pieces of data cycling until they run out of power. It's all around us. Today, I was called an emotional... Halsey? O můj bože, znamená to, že bude v týhle řeji Trent Reznor? Ježiši, děti, přejetě. Takhle. There's something up ahead. I can feel it calling out to me. Pojíčka. Papara pararara para. Čer, vidíte, že i Master Chief se nechal očipovat, by the way. Lmao, pojďme rozjet Corona Talk na doslova sponzorovaném streamu. Zcela jistě to Microsoftu vadit nebude. You smell... Ona právě řekla, že voním v pohodě. Nice. Dobré, ale co kdyby si vylezla z toho čipu a já bych mohl očuchat tvoje chodit, chci říct. Wow! Dík za kompliment samozřejmě, doslova... Look, over there. That's the source. Nepovídej. Yes, it is. Maybe there's a way... Není tady most? Asi tady byl nějaký švéd. Power seat musím dát dovnitř. Dobré, ale kde si ženu power seat? Jo, dobře, ale nemusíte tady přehrávat konec Halo 5, nebo v kterém díle to bylo. Master Quentin, díky za 17, díky ti. Wizard, díky za 9. Is it safe?
think so. Yes. It's safe. This is part of me. I don't know why. I don't know how, but it is me. Hail to the king. It was the last part I remember being deleted. Let me just... To jsem neviděl, ona se mi odpálila. You are here because you were chosen. Our enemies are getting smarter and more numerous every day. What I am about to show you will help turn the tide of war. I have been working to harness the strategic power of a shipborne AI onto the battlefield. Are you ready? Yes, Dr. Halsey. Unlike previous AI models, she will reside between your mind and the suit, directly communicating with your neural interface. Think of her as a new set of eyes to aid your reactions and upgrade your reconnaissance. She's not the driver, but a way to level the playing field. What do I call her? Ask her. She named herself. Hello, Master Chief. I'm Cortana. Together, you become our newfound hope. Together, you become our key to humanity's survival. She will do anything necessary to make sure that your mission is accomplished. Even if that means sacrificing herself, or you, to accomplish it. What happened? I touched it and... Was that real? It's just data. It's just here. Clusters of recursive code. But this, on the other hand, this is the framework I use to trap Cortana. It contains a copy of the activation index, at least fragments of it. What should we do with it? Do we need it? Well, based on what you've told me so far, the bigger question is, do the Banished need it? Do it. Ne, chat, není to reálný, nikdy nebudete mít AI GF. Je mi líto. That was... something. Let's go. Ale Cortana měla outfit jako z těch starých Halo her, protože já si pamatuju, že někde ve 4 nebo kde, tak tam už měla takový ten klasický kozatý outfit, že to vypadalo, že na sobě nic nemá. Tadyhle ten byl ještě z nějakých těch původních her, předpokládám. Bajis, dík za novýho Saboša, vítej tady, děkuji ti za podporu Killchem měsíčně. FDFCZ, dík za 7, Teanore, dík za 2 měsíce, Civo, dík za 10, Maestro, dík za 17, díky Bajové, doufám, že se tady bavíte u našeho dnešního playthrough Halo Infinite. A to byla Alžběta, to je pravda, v Halo 4 hrála Cortanu Alžběta Trojanová. Když si to vygooglujete, Alžběta Trojanová Cortana, tak vám to vyjede. Gamesík ze 49, díky. Zatím se to hraje docela dost příjemně. To byl flashback na to, když se poprvé setkali, no to jsem pochopil, no. Proto tam takhle vypadá. Zdravím, z jakého roku je toto Halo? Z toho nejhoršího. Ze současnosti. Existence je bolest. Dobře. To je tak neuvěřitelně hot, když má ty vlasy na jedné straně za uchem. Nemůžu si pomoct. Musím... O kurva.
ty vole. Oni mají takovej specifický hlas, ty vole, oni mi strašně jako připomínají. Oni mi připomínají nějakou postavu z LOLka tím dubbingem. Oni mi připomínají Veigara doslova. Jak křičej, I'll show you true power! Vyloženě připomíná Veigara. Nebo Zixe, a Zixe jsem nikdy pořádně nehrál. Ale Veigara, ty vole, toho jsem občas potrolil. A nebo jako minioni v Overlord 1 a 2, jo, to jsem si taky říkal, no. Ty vole, jak mě smashnul zpátky. Do prdele. On tam ještě zandá taneček jak ve Fortniteu podle mě teďko. Jsi ready na neděli? No jasný, Kobra, už jsem hrál, mulťák, to dáme. Budeme minimálně sedmý. Je 8 týmů, takže... Hele, Kobro, uděláme deal, jo? Jestli prohrajeme proti Czech Cloudovi, tak si smažeme Twitch kanály. Co ty na to? Chat, těšíte se na budoucnost, kde doslova každej mobil bude mít svoji vlastní takovouhle AI virtuální asistentku, kterou si budete moct jako hologram to vyvolat z toho mobilu, jako v Blade Runnerovi, byla Joy. Dop! Kámo, ty granáty jsou silný jak prase. Proč tady není obrovská ikona, že je granát u tebe jako v Call of Duty? Tady budou potom upgradey, tam jsou upgradey na hook a na další věci, takže pohodička. Dáme opět subs, nemůžu to vydržet, nejdu gamblit a hraju Halo. To se vám bude jenom připomínat, ta asistentka, jestli jsem zbytečná existence. Ona ti bude kritizovat tvoje Google searche. Jestli prohrajeme proti Petrovi, tak už nemusíme mít doma ani kompy. Dobře, Kobro, jestli prohrajeme proti Petrovi, tak... Půjdu pracovat s tebou, co ty na to? Kam jdeš? Dobré. Tam, jdem sem? Ne. Udělej mi tady bridge, prosím. Však jsem dvakrát umřel. Noted. Let's go. Budeme dělat s Kobrou popelářem měsíc. Já si trošku tu praxi prodloužím. Čeho, tohle je sponzorovaný stream, kdybyste mohli přestat prostě psát, rozdrť mi hlavu mezi stehnama, pokaždý se tam objeví, tak bych byl takový opravdu vděčný. A lidi v Microsoftu zcela jistě taky. Jo? Šlo by to chat? Třeba na 5 minut? Vole, to jsou jakcí snajpeři nahoře. Já, on tam má turetu. Mě připomínají skřípky z jedné vánoční pohádky. Ty, já jsem idiot, já jsem vyběhnul, když nemám shieldy. Ty zbraně v Halo jsou tak strašně divný. Plot twist, píšou to lidi z Microsoftu,
To tady lognutý. Čau! Mám high ground, automaticky jsem vyhrál. Dobrý, ten revolver už docela jde. Tak. Ne, už nikdy nebudu streamovat Doom Eternal. Už jsem se ho přehrál. Navíc, kdyby ho, jakmile by ho zapnul, kdybyste po mně chtěli, jenom abych to hrál na Ultra Nightmare a na to mám pěkně seru. Takže už nikdy nebude, sorry, ale můžete za to sami. Vypadá jak nějaká arena. O, kurva! This gravity lift should be powered up. We need to find a way to bring it back online. Co to je za borce? To jsou ty Jekyll sniperové. Tahle zbraň. Ho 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 ho. Tahle je skvělá. Ha? Cože potřebujeme? Zase šťávu. Kde je nějaký deployment šťávy? Tamhle nahoře. Ty vole! Ono tam jako jaksi nevyjede. Kde je power seed? Musí být tamhle nahoře. Makáme na tom. It's part of the ring's life force. It's called a power seed. Ona řekla seed. Je mi 12. Fusty díky za 67, Green Red díky za 49. Ty vole, počkejte, až někoho epicky no-scopenu s tadyhle s tou věcí. Ne, nebude zaklínač. Co to? Is that a Spartan? Oh my god, další spartský kluk. Jen v kožených tangách se vrhal proti nepříteli. She was carrying an enhanced shield module. Let's see what I can find out about her. Accessing. This is Spartan Bonita Stone, recon specialist. Her vitals have been offline for nearly a month. Cause of death was an energy blade, but different, stronger. A single strike. She never saw it coming. Můj první upgrade. Shield core. Jo. Takže mám teďko větší štíty, to je nice. A to je klasický. I hear some noise, papa. Chňo, chňo, chňo. Tato zbraň je teda ale pořádný žra. Dobrý, dead. Moment, ještě zabiju tadyhle z toho. Chat, jeden jediný Omega Lula, vypínám to. Ty štíty to dobře rozsekává. Proč to nic nedělá těm štítům? Ten disruptor je tak divná zbraň, já to nechápu. Jednu chvíli to ten štít úplně rozemele a pak to zase nefunguje. Já normálně ty zbraně z Halo Univerza vůbec nechápu. Ty vole, tam je další sniper. To je problém. Oh, ne. Tam vpravo je sniper. Hele jo, já toho snajpera snajpnu taky. Čumte jo. Easy, a je doma. Takhle to hrajou Halo speedrunneri. Měl by přijít nějaký backseaterský Bernard, aby ti ty zbraně vysvětlil. No tak Viktor už tady je, ne? Jí,
Jaj, ono mu to nerozebe i životy přes ten shield. Sorry, Halo, nerozumím, to je dobře. Poslední, koho potřebuje zvejrát u Microsoftácký hry. Halo, nerozumím. Hlavně, že rozumíš, že je zase středa. Jo, ještě jeden sniper vlevo, já si říkám, že oni určitě budou, ty vole, jeden vpravo, jeden vlevo, aby byli rovnoměrně rozložení. CO TI JEBE?! Okej, tak tyhle, ty už chápu, proč jsou ty vole, ty Jekyll snipeři, takový sračky na tu, normálně nenáviděný. Nenávidění všemi Halo hráči. Musím zabít zrovna i toho druhýho. Dobrý. Ty granáty, ty vole, jsou strašný v té kampani. Já absolutně nemám, já je vůbec nevidím, tam není prostě ukazatel. K čemu mám AI? Doslova Doom Slayer nemá AI a vidí, když je vedle něj granát. Já mám umělou inteligenci a nevidím, když vedle mě dopadne granát. Viděli i vojáci v druhé světové válce. To bylo v Call of Duty. Jen v kampani, však jsou rakovina i v mulťáku. Však má Vegu, no ale v Eternalu ne. No vlastně pak ne, no. V Halo 2 dával Jekyll Sniper one shot. Na tuto obtížnost. To dává smysl, no. Ale ještě, že jsem nehrál všechny Halo díly před tadyhle s tím Infinite na Legendary obtížnost, jako některý magoři. Cortana je lepší než Vega, říkáte jenom protože vypadá jako ženská. A vy jste na internetu. Co to je? Mám novinku, Stalker Rifle. Stalker? OMG, bavíme se o další hře, která vyjde skrze Microsoft Studios již příští jaro a bude určitě absolutní banger. Tohle je remake? Ano, remake, který pojmenovali jako úplně nový díl. Oni rádi to hrajou na hráče. Takovýhle triček. Já, jste on čo? Ty vole, ta lepuška je super. Tak. Těším se na Dying Light 2, no. Sere mě, že jsem prosral ty vole tu prezentaci, ale snad ještě budu mít nějakou před vydáním, na kterou budu mít sponsorship a potom, až to vyjde, tak mi zašlou klíček. Běž na novou mapu ve Warzone. Bráško, netrapoš se. Netrapoš se, OK? What are these things? Genetic repository. Ale jestli ji budeš hrát ty, tak nezapomeň v obchodě zadat support creator code Agrelus, protože funguje ve všech kotkách, které vyšly poslední tři roky. Zajímavý by God of War Ragnarok? O tom nemůžu mluvit, sorry. To je PlayStation a tadyhle to je Microsoft sponsored stream. Promiň, nevím co je God of War, nevím kdy to vychází. Nemám tušení o co jde. Můžeš použít H, když neseš tu baterku? Můžeš, nice. Počkej, myslím, že to aha. Never heard of it, takzvaně. Tak, weapon jde do terminálu.
pravidel pozná středověk. 9 mesiaců a nebo prosím, lady. Follow a sub idem k Amorant na softporn. It identifies as banished. Can you operate it? In my sleep? Not that I sleep, but... Oh, I don't need to. It's already on its way down. Incoming. But what if it's a friend? It isn't. It isn't. Clueless, co když je to kamarád? Do píči. Kamo, to jakej opičák? Escherum's orders are that you should be brought before him. He did not specify in how many pieces. Return back to Monke. Ty vole, ten má health bar, tak to je serious. A tady ten má golden shield. The Royal Guard. Mě připadá na Shadow of War. Jo, no, lidský orkové. Lidský orkové, když se objevili. Že zradili a podobně. Byli funny hoši. Wow. V klidu, můj hochu. Chill. Carl, chill. To jsem já, velký šéf. Vybral si špatnou AI asistentku, pošetilče. Do prdele, já nám shieldy. Ale on taky ne. Got him. První mini boss za mnou. First try. You were right, he was not friendly. I repeat, multiple banished craft are converging on your location. They're coming for you. Sierra 117. Understood. I've been trying to reach you. You vanished. I thought I was on my... Okay, I got your location. On my way. Be ready. Díky Vizere za kilečko. Zdeňku díky za 67 měsíců. Fosty díky tak tady za 67. Nechal jsem tam boss zbraň. Boys, žádná boss zbraň z něj nepadnula, okay? Relax, já vím, co dělám. Já jsem expert na Halo. Co vy vůbec víte o Halo? Nevzal si z něj raketovou snajperku? Jsem developer, to by dávalo smysl, proč jim to tak dlouho trvalo, Pepane. Podle mě to odložili jenom kvůli tomu, aby ty ses tam nerozbrečel. Ubisoft dal pryč jejich announcement video o jejich NFT platformě, potom co získalo 95% dislikeů na YouTube. Když už nejsou vidět dislikey. Ty vole, počkej, tak jestli to smazali, tak to teďko ta kryptoměna, na který to má být založený, což je Tezos, tak určitě pojede dolů, ne? Ukáž. Tezos. Ani ne. Ona dostala ten pump v moment, kdy to vydali. Tohle z toho je předtím, než vyšel ten trailer od Ubisoftu. A tady vyšel ten trailer. Takže to šlo ze 4,5 na 5,7 během prostě toho odpoledne, kdy to vydali. Ale oni ho teďko stáhnuli, jo? Lol. No, co naděláš? Stačí si stáhnout Chrome rozšíření a zase je vidíš? No tak to mě je jasný a mě jde o to, jakoby, proč by je to sralo, že to má 95% dislikeů, když to není jako normálně vidět ani. To je další upgrade? Spartan Core. Získal si spartanské jádro. Toto jsou komponenty. OMG Mjolnir. Če to je Marvel reference. Víte, jako Thor. Všichni už mají extensiony, jasně no, to je asi jako kdyby si řekl, že všichni mají BTTV a FFZ. Doslova, když tady napíšeš Omega Lul, tak minimálně 5 plebů napíše, co to je. Taktická mapa, cool, co je tady tohle? Outpost, Foundation, hezké.
Upgrady, databáze, cíle a káry a další srandy. Tak, co můžeme upgradenout? Grapple shot. Stunné nemáky, anebo shield. Kapacita o 15%. Tyvo, já potřebuji shield na tuhle obtížnost, protože jsem plusy. Za tuhle hru bych nedal ani 30 euro. Bych je s Ypsilonem za prvý Franto a za druhý. Ani nemusíš, protože ta hra je day one součástí Xbox Game Passu na PC i na Xbox. Což znamená, že, že tadyhle tu celou hru, která má nějakých 10 hodin, můžeš dohrát za 29 korun, protože přesně tolik stojí první měsíc Xbox Game Passu, a potom co jí dohraješ, tak si rovnou můžeš šlehnout Forzu 5. Hail to the King. A multiplayer část téhle hry je celá úplně zadarmo. Wow, what a terrific audience. Přesně tak, chat. Přesně tak.